zužívání jdeme na třetí duel této série do olomoucké arény. No a doufáme, že dneska nám bude přát štěstí a vyhrajeme tento duel. Bychom se dostali už do vedení 3-0 na posled. Now this one's gonna be like watching the Huns storm the Great Wall. You've got an aggressive group of forwards up against a brick wall defense. So I take it you don't think this will be a high scoring affair. No, but I bet the penalty box will see some use before this one sets up. Třetí postavy obou týmu. Brejšlovku měla tím dneska chytat, myslím. A dnes tady Marek Lazarec, který přivádí přivádí výsledků této sérii naprosto stabilní výkon. A přispěl velice k těm dvěma výhrám hradeckých v této sérii. Asi jenom... Vypnu komentátor ještě. Já to bych tam měl ten stát americký. Na to, původní vazovali toto utkání, které vyhrávají hosté. Utal, zdrav dopředu. Nedostal se moc daleko, ale ještě může zkusit zautočit. Jeho střela zblokovaná a dopředu jde Olomouc. A ta je zastavil výborně Blaine. Útočný nápor domácí. Smoljak. Blaine, Smoljak. Alek Smoljak. Další zblokovaná střela. Utal. A ten se dostal do offsideu. Poměrně svítí začátek tohoto utkání, vidíme. Hradec začal útočními nápory a z nich vyprodukoval dokonce dvě střely, které ale byly zablokované. A tady je první šance domácích a Marek Lazarec musel vytáhnout perfektní zákrok. Takže začátek zápasu se nám začíná pomalu, ale jistě vyrovnávat. A máme to první trest a kdo pak to bude trestovat věci? To Marek Lazarec, tak pozor. Tam v tom přibrankovém souboji mezi Markem Lazarcem a domácím hráčem Marek Lazarec sáhl k nedovolenému zákroku a podrazil tam jednoho z domácích útočníků a asi nevím, co se tam přesně stalo, jestli Marek Lazarec tam měl nějaký konflikt s tím hráčem a vrátil mu nějaké sekání nebo něco takového, a nevím, na místě. Paní Olomouc má přesovku a Marek Lazarec musí vytáhnout další dobrý zákrok. A teď musel ještě určitě přerušit zvuk. Ještě se dělá na lavičku hostí. Kádr hostících hráčů z Hradce Králové je dneska opět kompletní, bez žádných absencí. Takže Hradec je opět v plné síle, bez žádných zraněných hráčů, ani nemocných. Čím je jinak indisponovaný. Tak může jít dopředu lev, ale ten byl zastaven Žižkou. I tak mají klub domácí, kteří se nakonec ke střele dopropracovali. Až teď, ale ta střela nebyla vůbec nebezpečná. Jenže ještě domácí můžou zautočit. A je to gól! Jan Krotek dává gól po 9 minutách, 9 sekundách a Olomouc se dostává do vedení. A ty golový souk je správný, vlastně tam správně, ale teda bohužel teďka v náš neprospěch padl tento gól a bohužel prohráváme 1-0. Olomouc využívá svoji první přesovku v tomto utkání. A další trest a bohužel Hradec bude opět do oslabení a je to Richard Nedovole, dostala denetu za nevěření náhrazení. Je to s tou agresivitou Martinu. A tak viděli jsme v této sérii i góly v oslabení od hráčů Polsů Hradecké, ale záleží, jestli se jim to povede i dneska, ale asi ne, protože Jan Krotek
No tak pardon, tak předtím to nebyl dočekal a potom Janko tak který vstřel gól. Potom v té přeslovce a teď je to, teď to není naopak a Olomouc už vede 2-0, tak to je zatím hrozný začátek tohoto utkání pro Hradské Alové. Konce. A poměrně nebezpečná střela, další šance. A Mazanec musí klít další šanci. Domácích a tady už ještě dopředu Gaspar, ale to zastavuje Rodkem Pavlík. A tady už se nestaje X. Olomouc vede po první třetině nad Hradcem Králové na 20 2-0. Po dvougólové smršti od Jana Krocka, který využil každou přeslovku, kterou zatím Olomouc v tomto zápase měla, a to dvě. Podíme se na statistiky, 14-13 střel pro Olomouc, tak to je naprostá dominance Olomouce, která v první třetině naprosto roztrtila Hradec a rozebrala ho na součástky. No tak uvidíme, jestli se podobný střel dostane. Nahodila střela a zajet skvěl. Výba. Výbová střela, ještě dáška Zachary, jaká gól! Marek Zachar! Čas 24-29! Tak Hradec speciál odpovídá. A je to už jenom 1-2. Marek Zachar se prosazuje z dorážky a ty dva góly Olomouce. A zatím vede nad Hradcem 2-1. Žička střela, Žička z gól! Gól! A je vyrovnáno, tak to je nádhera! Jakub Tadás! Čas 28-23, myslím. A další gól z dorážky. A Hradec vyrovnává na 2-2. Tak to je paráda. Naprosto vysvětlý prospěch. Jedna minuta. Prohrával po první třetině 2-0. Svojáková střela, ale nebyla nebezpečná a pozor, tady Lukáš nahodil. Jeho střela, ale Mazanec kryje. A končí nám druhá třetina, ve které dominoval naopak Hradec Králové, který dvěma rychlými góly během 4 minut dokázal vyrovnat nepříznivé spory z 0-2 na 2-2 a čeká nás tedy velice zajímavá třetí třetina. Já nám snad napoví, kdo v dnešním utkání si připíše velice důležitý bod, klíčový pro další pokračování té čtvrtfinálové série playoff. V 20:17 na střeli, takže v této třetině Hradec dominuje. Na zepotře, pak to hraje úplně na prd. Já si dám asi... Jdeme na to hošit, jdeme na to lidi. Třetí třetina toho třetího duelu čtvrtfinálové série playoff je na spadnutí. Hradec ještě bude hack, nebo výbor je zastaven. Čápem. Je go. A ještě go! Dorážka Zachar! Ne, to je škoda, jsem mohl ještě dorážet, to je škoda, tam jsem to nečekal, že ještě se dostanu. 27 sekund před koncem, 30 je stále 2-2. To jsou derby. Vyrubalík. Antika. Hodil. Paček, Igor. Výborný zastavit Paček. Ještě můžu jít dopředu. Gaspar. Gasparova střela, jenže tu střela šla jenom doprostřed brány. Ale ještě můžeme zautočit. Perec, ne. Tak máme tu konec třetí třetiny. Zastavu 2-2 a jdeme do prodloužení. Jdeme do prodloužení. To je snad přinese ten kýžený vítězný gól pro Hradecké Alové. 28-21. Hradec v dnešní utkání předvedl výborný výkon. I když prohrával 2-0 po první třetině, ale ve druhé třetině se naprosto schopil a začal naprosto vácovat.
A pozor, Vondrka, Vondrka, ještě vráška, Vondrka, výborně, výborně Mazec, a je to gól. Je to gól, bohužel. Olomouc dneska zvítězí 3-2. Po prodloužení, tak to je škoda. Ajejejejejejej, tak to nás snad nebude, pod silou, protože zbytek série mrzet. Každopádně nejlepší hráč utkání byl Polaněk Jan Klocek, je to vstřelil dva góly olomouckých, které byly naprosto zásadní pro celý vývoj utkání, ale hned dneska předvedl výborný výkon, když dokázal ještě srovnat to nepříznivé skóre na 2-2, ale bohužel tady jim zapracovala smůla a Olomouc si připisuje první výhru v této sérii 3-2 po prodloužení. Ale jako za svůj výkon jako na to, že jsem to NHL jako hrál po strašně dlouhé době, tak jako jsem docela spokojený, musím říct. A vlastně Cingel, aha, tak já jsem zapomněl Lukáše Cingela, který chyběl. Toto utkání, který má křivku. Aha.